To byl nějaký hodně starý knoflík. A to něco tam na něm je. Jestli to je teda knoflík, ale myslím si, že jo. Těžko říct. To je nějaká mince. Jedna feniky. Deutsche Reich. Může být. No ale řek. Ne? Jo. Rok 57, ne? 1957, myslím. 6. 1956. Jsme to tu našli. To vypadá, že to je z hodinek. Ne? Nebo nějaká malinká sponka. Z nějakého malého pásku spona. Přeska taková. Mincička. To bude krejcárek, ne? Ne, dvouhalíř. Čtrnáct, jo. Pěkný, jo. Ne. To jako splácnutá kule trošku. Může být. Zvláštně splácnutá, ale je to kule. Knoflíčok malinký. Pěkný. Desetihalíř. Rok bohužel nepřečtu.
Ale je to ještě s lvem a s tím křížem. Varianta 1950 něco. Nevím, nepřečtu. Dobrý. Odznáček. Mrňkavej, malinký. Terezín. Ty krásu. Pěkný. Je tam 18 číslo. Takže má asi po druhý nebo po třetí Knoflix 18. Ono je docela slušný stav. Může být. To vypadá na pětifenik, co? Je to tak, pětifenik. A není sežraný, to se divím. Kde je? Kule. Ale řekl, že by to byl. Jo, 1898. Je to tak? Dobrý. Krejcár 1885. Docela pěkný stav. Kde je? Flíček nějaký. Nebo víčko. A tak to bude víčko. Řekl asi.
1915. Tak je docela pěkný stav. Dobré.